Ahoj, máme tady další video a dneska se naučíme naslouchat svému tělu. To jsem vám mimochodem slibovala hned na začátku v úvodním videu, takže jdeme do toho. Určitě víte, že většinou jsme oddělení od sebe. Sledujeme to, co se děje vně nás, ale to, co se děje uvnitř nás, to povětšinou vidíme až když, nebo cítíme až když nám něco je. Já jsem zase pozvala Věrku, aby nám říkala odpovědi na mé dotěrné otázky. Jak se cítí tvé tělo? Po ránu dobře. A teď? Zatím jsem mu ještě nedala nic zlého, tak ještě dobrý. Mm-hmm. Tak, vidíte to, ptám se na něco, nedostávám na to tu správnou odpověď. Takže ještě jednou, jak se cítí tvé tělo? Neutrálně. Mm-hmm. Jak to víš? Že to tak i cítím neutrálně. Kde to cítíš? Tady. Mm-hmm. Tak, už jsem dostala odpovědi, na které jsem se ptala. A můžu jít hlouběji. To prvotní je, že vlastně odpovídáme úplně tak nějak někde mimo. Mm-hmm. Jo, všimla jsi z toho. Mm-hmm. Že vlastně necítím to své tělo. A my se naučíme ho cítit. Zavři si oči, vy si zavřete oči, ať už sedíte nebo stojíte, je to úplně jedno, nebo v leže. Tak nádech a výdech. Uvolni tělo. A v tuto chvíli se svým tělem navazuješ intimní kontakt. Uvědomuješ si, kde máš ruce, že to není jenom obal, ale že jsou to i svaly uvnitř, že jsou to buňky jednotlivé v tvém těle. Uvědomuješ si svoje nohy, trup i hlavu. Tak a toto celá seš ty. Teď můžete dělat cokoliv prakticky. Můžete se jít podívat jako turista po svém těle a když objevíte někde nějaký tlak, bolest, nepříjemný pocit, tak si s ním můžete pohrát. Můžete se ho i ptát, z jakého důvodu. Já vím, že se teď asi smějete nebo ťukáte si na hlavu, jako jak se mám ptát svého těla, jako co to je za blbost. Prosím vás, ne. Kdykoliv, jakoukoliv odpověď na jakoukoliv otázku máme v sobě. Vaše tělo vám jasně, zjevně řekne, jak se cítí a z jakého důvodu se tak cítí. Ta intuice vám to napoví, to podvědomí, to vyhodí. Ne rozum, ale používejte intuitivní vnímání k sobě. Takže dneska to je jenom takový základ. Naučte se naciťovat sami sebe. Cítíš se? Ano. Jak se cítí tvoje tělo? Jak v peřinách. Je mi dobře. Už je uvolněné? Hmm. Co to neutrálno tady kolem hrudníku? Už je pryč. A co tam cítíš? Takový teplo, hezky. Mm-hmm. Tak, nádech, výdech, můžeš se vrátit, otevři oči. Mm-hmm. Je ti fajn, jsi uvolněná? A už jenom tímto uvědoměním, jak se vlastně cítí mé tělo, jak se cítím já, protože to tělo je propojené s mojí psychikou. Určitě tam běžely myšlenky, když si propojovala, když si chodila po tom těle. Ono vám to tělo samo řekne. Ale jak a s čím dál pracovat, to si řekneme v příštích videích. Dneska to byla jenom taková ukázka toho, jak se můžete propojit se svým tělem. Naslouchejte mu, naslouchejte sobě. Mějte se hezky, komentujte dolů do komentářů, sdílejte, začněte nás odebírat, protože mám přichystaná další videa, na každý den jedno. A mějte se krásně.